Dámy a pánové, vítejte u našeho 8. partu k naší sérii Outlast 2. Opravdu se omlouvám za to, že jsem se na to trošku vykašlal, že se teďka nějaký videjko žádný nebylo. Neměl jsem úplně tolik času, takže nicméně teďka už je to zase v pohodě a jdeme rovnou na to. Takže jo, co vidíme, co tady máme? Samozřejmě baterka hned takhle od startu. Super, se vždycky hodí. Mrkneme, co vůbec máme s sebou. Máme 3 bandáže, což by měla být 3 ze 4. Myslím, že 4 pobereme maximálně. Máme 4 duraselky, je to v pohodě. OK, takže tady u toho ohniště to je v pohodě, tady nic není. Takže já se Night Vision klasicky. Kdo pak nám tady ječí bolestí a utrpením? Kdo se to tady užívá? Nějaký gangbang pořádnej? Aha. Tak to jsem zvědavý, co nám k tomu Blakeu zase řekneš. No. She hanged herself before I could stop her. Or she didn't. No. Wait, not her. He. Fuck. Zajímavé, no, Flair sám tady pěkně bimbá. To je pravda. Hezký, hezký. Ale doufám, že takhle neskončíme, no. Nebo minimálně neměl jsem k tomu daleko. Naštěstí nenapadlo, no, ale určitě by to dopadlo tak, že by se se mnou utrhla větev nebo tak něco. Fajn, takže pojedeme nahoru. Ale myslím si, že být pohřbený, ukřižovaný, jako mi kurva stačilo. Už bychom taky jim to mohli trošku nějakým stylem oplácet. I když Blake je prostě takový poseda, který je prostě neschopný hovado, který maximálně umí prvotřídně hodit držku a u toho ztratit brýle. Ale nevadí. Já doufám, že se tady to brzy naučí. Proč si kurva ty brýle třeba neolepí nějakou izolačkou, ty? No, krásný sklus. No jo, tak to asi vezmeme tudy má, že jo? No jasně, tak to bude zase epický jump. Tak jo. Tak pojď, Blakeu. Hlavně ho neuklouzni a netref držkou. To prkno, kurva. No. Dobrý, dobrý. Ale nevěřil jsem mu, že to vůbec zvládne. Co pak máme tady? Hahaha, sorry, I didn't the room, nebo roof, něco se střechou. Potřebuju lano. No, Blakeu, nepovídej. Tak jo. Tak jsem zvědavý, kde zase tady budeme hledat lano. Aha, super. No. Takže já se tady tím walkinkem, co? To tak vypadá. Hop. Co pak je? Ty běžíš určitě pro toho Nika, že jo? Nebo jako asi jo, no. No určitě neběžel pro pomoc. Nic, přebijeme to. Teď si to můžeme dovolit, protože těch baterek máme dost. Čekaj, já vlezu do toho kmene, protože nevím, o co jde. Vůbec nevím, o co jde. No jo, a je tam. Je tam na další hezoun. Je prostě kurva super tohleto, fakt. Já musím najít lano, otázkou, kde může být takový lano. Ono může být kdekoliv v podstatě, ale... Tady někdo klepe. Neočukával někdo ten kmen. A tamhle je zase ten hnusák. No není krásnej. No dobrý, už o mě ví. A kurva, to bude bolet. Nebude. Moment. Zamkneme. Ačkej, kurva. Baterku. Ty jsi, kde se tu vzal, ty kokote jeden. Ty vole, no to je prděli. To je prděli. No tak to je úplně v kundě tohle, ale. No, tak přesně, takhle jsem si to nepředstavoval. Kdo kurva mohl vědět, že v tom baráku bude ještě jeden? Dobře, takže znovu a lépe. Tato hra vám to prostě nedá zadarmo. Fajn, ty jdeš, no, tak běž, ty utíkáš pro nějakou posilu, že jo, pro nějakého dalšího idiota s mačetou. Já musím najít to lano. Čau. Asi bych tady měl být trošku jako stealth, ale na to já seru, já teďka chci fofrem to lano. Co tady sereš? Dobrý, já tady zase zavřu, to zase dopadlo. To se dopadne, kurva. Ale dá se chodit i oknem, čau kluci. Ale taky můžete chodit oknem. Dobrý, s dovolením.
Díky, pánové. Takže počkej, takže možná tady. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Prděle, kde? Tady může být to lano, že? V kadiboudě, tady se... Ale jdi do prdele, zpátky. Jdi se vysrat. To je studna, to není nic úplně, to úplně nepotřebuju, co je tady? Já se zavřu, to je zase někdo je, ne? No tak to je konec tohleto. Třeba mám prohledávat ty baráčky a možná v těch, právě v těch chatkách bude zrovna nějaký zelano. Moment, já se tady zavřu, prohlídnu. Nic, tady to nevypadá. A žádná baterka tady kurva není, no to je průser. Tady frajer chrápe, takže to by mohlo být ještě v pohodě. Se zavřu tady s ním, to asi byl blbej nápad. No čau, baterka. Tak já se vypadnu, neboj, hned jsem venku. Je. Hele, to je to lano, co by se hodilo. Možná. Moment. Počkejte, pánové, vydržte, já vyběhnu jenom tady nahoru a zkusím si vzít to lano, jak na něm visí ten frajer. Já si myslím, že by se dalo využít patřičně. Jo. Nejhorší je, že ono mi určitě zase spadne dolů. Lano letí. Super, a můžu si ho jít dole hledat, že jo. Ale nemohlo spadnout někam daleko, ne? To je prostě někde tady, že jo? No. V pohodě. Thanks. Díky. Blakeu, ty už jsi taky jako nehumální, ale chápu to, no. Už jsi z toho prožil jakoby hodně a... Prdele! A je tady Nick! A kurva. Je tady Nick, ty vole. To je průser. Moment! Prdele! Kudyma to nejde. Da, tudy ma to taky nejde. A pořád lepší tady ten než Nick. Prděle. Lítaj mi tu šípy kolem hlavy. To prdele. Tudy ma to nejde? No. No tak pojď, tak se trošku popereme. Padi. Kopačka do žaludku. Au. Mačeta není úplně ideál. Prdele. Kudy mám jít, kurva, já se tam prostě nedostanu, už tady ten Nick střílí po mně, jak zběsilej. No, tak tohle zase, mám tohle je prdeli. Tohle je prdeli. Jako musím uznat, že Outlast 2 má celkem dobrou obtížnost, jako. Jednička byla procházka růžovým sadem, ale tohle vám dává, kurva, za uši. Samozřejmě, Nick si zdají střílí zase jako největší borec. To pak je, zase někdo tady... Já nevím, jestli je lepší možná takhle. Jasně, Legolas, ten se trefí vždycky, ten nesklamal. Moment, to možná zkusím takhle, přes tyhle chajdičky. Obvaz. Dobrý, jak já se vyhýluju, vezmu si obvaz, to se hodí. Tak, šup. Doufám, že teďka nedostanu hned jednu mezi oči. No jo, lítá to tady pěkně. Ty vole! Počkej, já se tady zavřu a budu spolíhat na to, že vylezu tím oknem. Jo, jdu oknem! Kurva, nejdu. Ty vole! On těma dveřma projde, jako by se prostě nechumelilo, prostě pohodička. I když tam byla ta záklopka, nebo prostě ten zámek. Prdele! No, tak skvělý, už to lítá. Ne, tudy doma ne. Tak tudy. A jasný. Tak, bandáž, tu než nepotřebu. To prd. Ej, zamknem, i když ono to vůči tomu Nikovi moc jako nezabírá úplně, ale... A? Co teď? Další přesun. Kolem kadiboudy. Píče, jsem si akorát naletěl na tu ránu. To je sranda, dostal jsem šípem, ale vazuju si ruku dle sečné rán. Wow,
těsný. Dlesečné rány, kurva, Niku, ser na to. To píče. Dělej, Blakeu, dělej. Kurva. Jo, pohoda. No, pohoda to zase úplně nebyla, ale zvládli jsme to je hlavní. Rychle lano a mažem do hajzlu. Už jdou? No jo, už jdou. Dělej, Blakeu, na co čekáš, koukej dělat. Nebo se nás ještě vytáhnou. No jo, už je tam. Už se nás tahá, no to je prdeli. Bylo jasný, že se nás bude tahat. Co dělaj? Co tam blbnete, kurva? No, tak to jsme dopadli všichni. Ale jsem v pohodě. Hele, hahaha. Tak to jo, to je ono. Dobře vám tak, šmejdi. Hned je ten svět hezčí. My dad died within a month of my mom. He was perfectly healthy until she was gone. And tohle je prostě je nádhera, kurva. Máme z toho radost. Doufám, že se ještě třeba neprobuděj, ale nevěřím tomu. I když já jsem to taky přežil, kdo ví, že? Ne, neříkej mi, že jsem zase zpátky v té škole. Jsem na střeše, je zima jak v prdeli. No, bude to zajímavý ještě. Tak. A evidentně tady zase nejsme sami, že jo? Zase tady bude běhat nějaký ten syčák, který se mě bude chtít podat. Moment. Máme tady stopy, ty určitě nebyly moje, nebo jo? Ukáž. Ale jo, ten efekt toho propadlýho sněhu, to je hezký. To je hezký, to vypadá dobře. OK, tak jdeme po těch stopách, to je asi jasný. Jo. Tudyma, tudyma. Tady stopy končej, tady nějaká krev, tady to se celý někdo zasral. Počkej, já to vezmu tudyma. Tudyma nic. Zase tady nasráno. No. Možná takhle. Já teda jenom jako hádám, jo, já vůbec nevím, jestli tudy mám mít, ale jo, vypadá to, že jo. Budliky, budliky. Takže nic. Ano. Typické kliše, vrzající dveře. Pam, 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 pam. To tu nejde. Zase tady je zakrváceno všechno, tady někdo se snažil líst oknem. Ty kreténe, kdo tohle mohl očekávat? Dobrý, takže už tady mám asi 50. úmrtí v téhle hře. Dobrý, dobrý. Jak jsem to mohl vědět, že tam někdo je pod těma schodama, že jo? Dobře, takže víme, že je někdo pod schodama a neměl bych to brát na lehkou váhu. Ukáž. No jo. No jo! No jo. Co to je, kurva, zachodící nádor, kurva? No jo, ten je pěkný. Takže on když půjde tudy, tak já půjdu logicky tudyma, že jo? Aspoň doufám. To prdele. Tak jo, on jde nahoru, já jdu dolů. Tvoje to vyjde, kurva. Cesta ven. Kde jsem teďka? Já jsem na nějakém školním dvorku, nebo tady prostě žáci papali svačinky, loupali si banány, žrali pomeranče. No. Tady nic teda, dobře, dobře, tak tady taky ne. A už mi zase skáče kamera, už tady asi bude zase ten idiot. No počkej, takže já jdu špatně. Ne, tady to nevypadá, možná tudy má přes ten exit, že jít do té jídelny nebo co to je, a to zase nešlo. Ne. No tak. Kurva kudy. To je divný. Teďka se teda nejsem úplně jistý, jo, teď. Aha.
Bingo. Tak jo, jdeme dolů. Tak to byl teda kurva dlouhý žebřík teda. Hello? Už mi se skáče kamera. Nebo ne kamera, ale obraz, chápete. Baterka, ano. A? Je to jasný. Takže teďka nemůžu nikam jinam, kurva, než se jenom otočit. Takže já se otočím. A... Ulala? Ne? Ne? Moment, to tady byla jenom baterka. To je nějaká blbost, ne? To jako fakt nešlo. Blak. Je to zablokovaný z druhé strany, no tak... Tak dobrý, no, tak jsem si sem šel asi prostě jenom pro tu baterku a to je celý, tak fajn, tak já jdu zase nahoru. Nevím, proč se furt zapínám tu baterku, když stejně je vidět krásně, ale... Zamknu to? O tom teď jsem vlastně přišel, že jo. Tady... nevím. Ne. Tak to bude ten druhý poklop asi. Hop. To bude asi dlouhý žebřík určitě. Jasný. Tak, to... ne. Na opačnou stranu. A tady bude co? Zase... Počkat, tak já zkusím. Ne, tady nic. Dobrý no, tak v pohodě. Tak jdeme přímo za nosem. Ne, to není dobrý. To není... Nebo to je z druhé strany? Vá! To prdele, to je z druhé strany. Jdeme, Blakeu. Rychle, fofr. Baterka. Paní kuchařko, jste tady. Bandáž, výborně, to se krásně nám tady doplňuje inventář. Moment, tak pojďme, tady ještě ne. Jo, dobrý, takže máme jistotu, že to jde jenom tudyma. A jsme zase tam, kde jsme byli, jsme zase v té škole a v té jídelně. Jaký to má teda smysl, že jsem se takhle vrátil, že jsem se to tady celý krásně obešel. Tak hledá tudy. Samozřejmě, že ne, že jo? Takže teď zase budu hledat nějakou cestu, kurva. Ne. Ne, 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 ne. Možná tady skrz tohle. Teď jsem přišel, tohle bylo zamčený. Bandáž. Tak to prostě leda musí být někde tady, že jo? Ta cesta. Zamknu to, na stole je papír, aha. No jo. Co jsi říkala? Jaký jsi měla problém? Že tady nejsem sám, nebo co? No kurva. Co pak se nám to tady zase vybarvuje? Už nás začíná pěkně jebat. Ajaj. Čau. Jessica. Jess. Hey. Moment. Počkej, Jessico, ne tak rychle, takhle to prostě nejde. A do prdele, já už jsem se v realitě, co? Jessica, can you hear me? No jo, tak jdeme hledat Jessiku, ale já ji musím hledat, protože jelikož vidím hovno, tak já ji musím hledat dle mikrofonu. Tak počkej, Jessico. Tady se to zhlasuje, tak půjdeme tudyma. Jo. Teď počkej, teď možná zase... Kde to je, kurva? Vždycky, když ona mluví, tak... Jo. Musím chytit ten směr. Tak. No promlouvej ke mně, ať vím, kudy mám jít. Ne. Jo, jo, to je ono. Rychle, se ani pes nevysere. Čili tady je jaký balvan. Prdile, tady nějaký balvan.
Dis... Jess, are you there? Ona mi říká sice tudy Blakeu, ale já vím ho... Jo, piče, kurva! Tak tohle jsem nečekal teda. Čekal jsem všechno možný, připravoval jsem se psychicky na... jako dobrý tady ty... jumpscary, ale tenhle byl teda labužnický, tenhle... byl prvotřídní. Tak jo, takže zase vidím hovno. No. No, počkej, tak to rovnou přebijeme, ještě se to můžeme dovolit, myslím, že těch baterek bych měl mít ještě relativně dost. Nebo se radši podíváme. Jo. No ty jo, těch je. 5 baterek, 3 bandáže, já jsem vybavený jak do armády. Takže tudy má nic asi, že jo, takže... logicky. No, jsem zvědavý, co nás ještě čeká. Wahoo! Tak jo. Jako je super, že od Nika máme pokoj. Ten, toho, to už se vlastně bát nemusím. Po případě ještě Marta, ta tady ještě taky smrdí a... jsem zůstal na druhou stranu jezera, nebo tak něco jsem tam čet. Gáš. Vyjeneme. Jako jsem ještě zvědavej, co se nám tady ještě všechno možný přihodí. Jo, Blakeu, zkusíme to přes tu skurvenou vodu. To tam... se mi to asi jenom zdálo. Ještě zčeknu takhle... to molo, třeba by se tady ještě něco mohlo někde válet. Tak, to jsem na jednu stranu rád, že tam nejde jít. Molo číslo 1. Nebo je tady nějaká baterka? Ne, že bych měl zrovna málo, ale tak kurva, když se to nabízí, tak bych to tady nenechal, ale vypadá to, že očividně asi nebudou. Takže jo, tak ještě zkusíme to druhý molo. Ne, tady se něco... ne, to je jenom kýbl. Ne, taky nic. I když to tam vypadá, že tam jakoby teoreticky se mohlo dostat, ale... možná oknem. Co to je? Hol, jo. Tady je možnost se schovávat. Tady? Před kým bych se tu kurva schovával? Já už to vidím, že budu litovat, že jsem prostě měl jít do toho člunu a vypadnout. Tak jo. Tak, teď jsem tady. Probo, kam já to jdu? No, slyšel jsem nějaký divný řev, něco, co nezní úplně přátelsky. Co se mi zase... co pak je? Co se ti tady ne... co se ti líbilo? Co jsi chtěl nahrát? Vůbec nevím, bouřku? No, asi jo. No. Tower. A radio tower or microwave relay. Civilization, maybe. For a second I was dumb enough to think I might not die. Rádio věš, jo. Že by tam mohla být nějaká civilizace, jo. No. I tak je to kurva daleko, ale uvidíme. Tak jo, tak já ještě vyběhnu tady těch pár schodů. Do prdele, doufám, že se u toho nezabiju. Tak to přebijeme rovnou, ještě nevíme, co nás čeká. Tak. Tady zase obrovský plácek. Skokanský můstek, ale ten asi nebudeme potřebovat. Tady nic, tak půjdeme rovnou dolů. Ach jo, bůh ví, co vůbec dělám se svým životem. Op. Ale já si jdu správně, no já jsem si kurva myslel, že mám jít k tomu člunu a že skrz ten člun, že půjdu někam na druhou stranu.
k tomu městu a ne, že půjdu ještě takhle někam daleko. Uhu. Sklus. No jo. No jo. No jo, kluci už se nahánějí. Kluci už se nahánějí, to máme velikou radost. Nebo teda já. To je zase zařev, to zní jak Wallrider z jedničky, ty vole. Jako seriózně. Já jdu, já už na to seru, já odsaď pádím. Já už mám vesničenou plnou prdel, fakt jo. A jedem. Aby se pádloval, použij Ačko, Dčko. Střídavě. A dopředu dvojitým V. A doleva, doprava. Funguje to? Levá, pravá, no moc ne teda. Jo, takhle. Jo, už to jede. Jo, takže na druhé straně budu asi tak za 4 party, takže to je úplně v pohodě. To chvilku potrvá, no, než se tam přepravíme. No. Tuhle nemůžeš trošku zabejčit, Blakeu. Tohle není projížka prostě jen tak na pohodičku, jako no, se z nějaký seznamovat se skvělý, zvedá se mlha, takže teď vidím úplný hovno kam jet. To je bomba. A už nevidím ani na druhou stranu. No ta voda dělá taky pěkný zvuky, ty vole, jestli tady bude nějaká kurva, nějaká velká zrůda nebo něco takového podmorského, tak to budu mít kurva radost! Do prdele, co to do píče je? Ah, ty vole. No a teď mě vyhodil z rytmu, teď nevím jakým směrem, oh. Ha? Kde jaký rybář by měl radost? Škoda, že já nejsem na rybách. A kdyby měl někdo zájem o kapra. A do prdele. No. Řekla plná mrtvol, v pohodě. Tak rychle Blakeu zpět, rychle na ten... Na ten náš vor. Co je? Co je zase? Dele. Tak mi tady něco chytá pod vodou, to je teda super. Rychle pádlo a mažem. Tak pojď. No není to med, ale vypadá to, že jsme dobrým směrem. Tak jo. Tak pojď Blakeu, ještě pár temp a za chvilku jsme tam. Jede to vůbec? To dá, že jsem furt na stejném místě. Asi jo, asi to jede. A tak šup Blakeu. No, vydá. Teď to je kolem těch šutráků. V pohodě. No. No, tady se nám trošku zvedá prout, tady už nám to bude dělat trošku brikule, si myslím. No jo. Počkat, já nevidím. Můžeš pádlovat i bez kamery? A moc ne, co? To prdele, ne, bo ty útesy ne. Počkej, toč to! To prdele, teď na druhou stranu Blakeu. Dobrý. Ukázková práce, narovnej to. To prdele, teď se úplně otočil. Tak, no. No není to žádný med, co vám budu povídat, ovládá se to pěkně na píču. Zajdete se na druhou stranu, tady omlátím každý útes, který vidím. Nemůžu říct, že bych se jim zrovna vyhejbal, no jo.
pohodě, jo. Tak ono jako v tomhle proudu to s tím asi moc nic dělat nejde. Kurva, pustně, já potřebuji. No tak teďka to chce i pryč. Bez nič ani do prdele. Dělej. Dělej. Odstrč se od toho, kurva. Ještě to pádlo rozmrdá na hoven, do hoven. Jo, dobrý, pohoda. Jo, no, to blízko sice možná seš, jo. I když se pochybuju, že víš úplně přesně, jakým místem nebo jakým směrem jedem, ale... Ještě nám nikdo nezaručil, že zůstaneme naživu, ty vole. Tamhle někdo čumí nahoře s tou pochodní. A tady někdo čumí s baterkou. No, kdybychom tady měli Legolasa, to by měl určitě radost, ten by tady po nás vysázal celý toulec. Jo, by nikoho hodili, jo. Aha, oni takhle, no jo. No to je krásný pohled. Nádherný, úžasný. Sami mrtvoli, jo. Tady se někdo rozplác rovnou o šutr, ten to měl asi úplně nejlepší, bych řekl. Tak doprava asi ne, že jo? Zase pojedeme dál po té řece, no. No a tamhle už běžejí další dva idioti. Zdravě, jestli nám tady hodí dalšího kamaráda rovnou do vody, nebo ne? Je to hezký, na té vodě takhle, to fajn, ale trvá to strašně dlouho, co si budem povídat. A doufám, že za chvilku budeme na místě. No jo, teď s proudem to jde hned rychlejc. No, ještě se neomlátí to ty větve, že jo. Do prdele! Jako bych to neřekl. No, sláva, už jsme venku. Jo, ty budeš hledat zase ten raft. Super. Nicméně, dámy a pánové, tady to pro dnešek zapíchnem. Užili jsme se to, zbavili jsme se dvou těch šmejdů, který nás doprovázeli asi 4 párty, takže jsem na to opravdu rád, že už je hotovo. Zasloužili si toho smrti za to, že mě chtěli ukřižovat, nechat mě schnít. Do toho mě ještě pohřbili zaživa, takže to bylo taky fajnový. Nicméně, pokud se vám líbí moje série, moje pokračování, moje party, určitě mě podpořte prostřednictvím lajku, komentu, po případě odběru, sdílejte toto video mezi své přátelé, třeba se taky rádi pobavěj a uvidíme se kurva u dalšího partu. Z mé strany je to všechno, mějte se hezky, dobrou noc a neposílejte se kurva do peřin, říkám to už postý.